Nazdar lidi, já jsem Pasta a tohle je Minecraft.cz a vidíte u mýho pátýho videa druhý série. A takže minule jsme těžili dřevo a zarovnávali ten teďka mi to vypadlo. No, prostě jsme zarovnávali my jsme půdu, aby jsme si tam mohli postavit barák. A už je všechno připraveno, postel, tady už se nám vypaluje sklo. A tak se do toho pustíme. Jdeme na povrch. Aha. Takže jsem zatím osvětlil doly, aby se nám tady nespawnovali, ale oni stejně budou, oni jsou strašně dotěrní. To zase laguje. Ještě tady dáme. To většinou chodí. Ty vole, kde se tady vzal? Sakra, ne, zrovna teďka se to musí lagovat, že jo? Se omlouvám za lagy. Dobrý. A jdeme teda... Ježíš, zrovna... Je nad... Ty vole. Ty vole! Ty vole, zrovna se to... Ty vole! Ježíš. Co je? Proč jsem se objevil to? Vás myslím, aha jo, jasně vás postavu sebe. Sakra. No, prima, no. Debilní zombie, ty vole, tahleta série je jaksi neumírání. Protože se to strašně laguje a já fakt vůbec to... No teďka bude horší. Jdi do řitě! Ty vole! Hej to gole, toto není... Ty demente! Umlátím rukou normálně. Normálně bych takového velkého pavouka ani nešáhl, ale... No dobrý, jenom ovce. Takhle... Hej, ty jsi svině. Tohle to se fakt nedá, tak. Umři! Ty vole. Super, no. Ježiši. To je zase dneska den. Ne, kašli na to, mám poslední srdíčko. Tak, rychle. Tady to vezme. Jo. Všechno naše. Tak. Sebrat. Jo, tam je krumpáč, já už jsem myslel, jsem přišel o 3 diamanty. Potřebuji se nažrat. A vyspat. Tak, dobrou. Přežili jsme to. Přežili jsme úmrtí. A vzhůru teda na vrch. Komplikace byly, ale to by nebyl Minecraft, kdyby nebyly komplikace. Víš, nejdi do řitě. Kde mám torče? Nejdi do řitě. Ježišmarja! Tady mě honí, ty vole, tam je další. Tady mě honí 2 creepři. Tak se jim postavím. Musím si vyenchantit meč. To mi to připomeňte. Dobrý. Tady jsem zkušenosti a střelný prach. Šupu nahoru.
No a můžeme se do toho pustit. Takže hurá na barák. Uděláme ho nejspíš ze dřeva. Určitě ze dřeva. Dobrý. Takže jdeme na to, bude podobné tomu minulýmu, až na to, že tady nebude vůbec žádný cobblestone, jenom holý, prostě jenom dřevo. Sakra. Všechny druhy dřeva. Je, sakra. Hop. Tak. Kde mám? Nemám sekírku, neba. Ruku to taky se dá zase rozbít. Všechno se dá rozbít rukou. Si dám teda hodně dlouho. No, kromě bedrock se nedá rozbít vůbec ničím. Hop. Jenom v kreativ módu. Hop. Tak. Aha, dobrý. Ne, zbřízit až potom, když tak. Když teďka uděláme tohle. Ne, blbost, tady to vlastně vůbec nemá být. Když tady udělám taky ze skla. Takový. Tak. Takhle. Hop. Jej. Ježiš, já jsem měl vzít tu sekírku. To už se mi pro ně nechce chodit. Takže fakt jako ne. Jediné, co budou mít z kamene, budou stonebricky a bude to podlaha. No, rovnou si musím mít stejně pro kámen, takže si rovnou naberu a i tu sekírku. Pozor, slavný sprinter pasta. Tak, sekírka a stonebricky. Super. A vzhůru nahoru zase. Dobrý. Tak. A ještě takhle. Mám dirt. Položíme takhle, aby se tady dělám ještě jeden pás. Protože ono by to bylo divný, kdyby tam prostě všude okolo dirt a najednou tam bychom měli prostě stonebricky. Takže takhle zakryju tou hlínou a ještě sem. Dobrý, aha. A tady, jo. To můžeme. A ještě tady potřebuju pruh. No, to uděláme jenom takhle. Dobrý. Ještě tak. A to potom dopilujem. A teďka tak. Aha. No, teďka udělám tu podlahu. Tak. Tak. To zase laguje. To se zase laguje. Fakt ho nesnáším. Taky debilní lagy prostě. Tak. No dobrý, tak až udělám takhle nějak bude ta podlaha, bude taková šachovitá a to vám potom dám vědět, až bude ta podlaha hotová. Tak, hotovo. Okay. Už jsem postavil i základy takový, aha. A podíváme se, jak by to, takhle by to mělo vypadat to okno. Tak jsem vám říkal, že se máte nechat sakra.
překvapit, tak takhle nějak bude to okno vypadat. Aha. Dobrý, teďka směrem sem. No, super. Teďka dodělám už jenom střechu a potom vám jenom ukážu, protože už musíme končit, tak vám udělám střechu a potom vám jenom ukážu, jak bude vypadat konečný výsledek baráku. Čau, jsem zpátky a takhle to vypadá nějak, a ještě to budeme rozšiřovat a všelak možná budeme dělat druhý patro a to. A tady jsem dovolil takhle udělat takovou naši malou reklamu na náš kanál Minecraft a CZ už se mi to nevešlo. CZ uděláme někdy jindy a myslím, že ho uděláme tady pod tím. Ale to budeme muset ještě nějak vymyslet. No nic, takže díky za slednutí, dejte like, po případě odběr a čau.